Hezký den všem. Já se jmenuji Aleš Paulu a rád bych vám tu představil koncept naší platformy Prusim, která navazuje na problematiku průmyslové symbiozy. Takže hned ze začátku bych se chtěl zaměřit na to, co to vlastně průmyslová symbioza je. Mluví se o průmyslové symbioze jako o cestě, jak vlastně reagovat na problematiku zvyšujícího se vzniku odpadu v průmyslu a z toho vyplývajících dopadů na životní prostředí. Vlastně na základě principů oběhového hospodářství tak má se za to, že průmysl by mohl se spoustu naučit od přírodních ekosystémů tím, že bude studovat a simulovat jejich materiálové energetické toky. Tudíž vlastně přírodní ekosystémy slouží jako takový vzor pro průmysl. No a ve své podstatě průmyslová symbioza je fyzická výměna materiálu, energie, vody a vedlejších produktů průmyslovými subjekty, které jsou tradičně odděleny. Samozřejmě zeměpisná blízkost těchto subjektů je obecně přínosná, ale nemusí být nutná, protože existují i studie, které ukazují, že přínosné výměny je možno provádět i na delší vzdálenosti. Takže ve své podstatě vlastně průmyslová symbioza přináší zejména environmentální a ekonomické přínosy. Ty environmentální jsou poměrně jasné, vlastně snížení spotřeby přírodních surovin, snížení množství vzniklého odpadu, ale průmyslová symbioza také vlastně nabízí těm jednotlivým subjektům možnost zvýšit svou ziskovost a zvýšit svou kompetitivitu na trhu tím, že se sníží vlastně cena vstupních surovin. Takže tohle jsou hlavní pohony, které ženou průmyslovou symbiozu dopředu. Co z toho vyplývá, je, že ty průmyslové subjekty sami se čím dál tím více snaží vyměňovat mezi sebou materiály. A z pohledu informací vlastně existují dvě bariéry, takové dvě otázky, které jsou pro ně důležité, aby těchto výměn probíhalo opravdu co nejvíc. A tyhle jsou, kde a jaké materiály se teda vyskytují, produkují na našem území. A v druhé řadě, jaké jsou teda ty přínosy, a to ať už ty ekonomické, tak třeba i ty environmentální, protože vlastně vyčíslit environmentální dopad často není jednoduché ani rychlé pro ty průmyslové subjekty. Tudíž je tu takové vakuum nebo možnost, potenciál pro nějakou platformu jako zdroj informací, který odpovídal na tyhle otázky. Což nás přivádí k našemu projektu. Takže my s kolegy pracujeme na platformě Prusim, kterou si představujeme jako interaktivní nástroj, který by podporoval rozvoj průmyslové symbiozy v České republice. A byli bychom rádi, aby tento nástroj, který bychom chtěli, aby byl online, dostupný skrze webovou aplikaci, tak aby poskytoval informaci o produkci odpadů a druhotných surovin na území České republiky a také, aby umožňoval těm uživatelům modelovat různé scénáře nakládání s těmito materiály a modelovat jejich environmentální dopady. Věříme, že až by byla plně funkční, takže by tuhle platformu mohli využívat jak producenti, tak spotřebitelé průmyslových odpadů a druhotných surovin. To je vlastně z toho bottom-up přístupu, z top-down přístupu by mohla platforma být využívána i výzkumníky odpadového hospodářství a organizacemi, jak vládními, tak nevládními, pro analýzu různých scénářů odpadového hospodářství v České republice. Tak a teď bych chtěl, abychom se podívali trochu blíž do té platformy, jak by mohla fungovat. My bychom chtěli, aby měla dva základní prohlížecí módy. Jeden by byl to samotné modelování, kdyby ten uživatel modeloval ty environmentální dopady těch scénářů.
A druhý by byl průchod databází. To znamená, že by si ten uživatel nacházel informace o těch materiálech vznikající na území České republiky a stejně tak i by mohl rozšířit tu databázi o vlastní materiál nebo místo, kde je možné s tímto materiálem nakládat. No a jaké jsou součástky té platformy, součásti? Tak rozdělil jsem je do 5 základních. Jsou to vlastně mapové vrstvy, body na mapě, pak karta materiálu, vyhledávací rozhraní a nakonec model dopravy. Tak, tady už na obrázku vidíte nějaký návrh uživatelského rozhraní, který jsem vytvořil. Vidíte, že největší částí vlastně té platformy je mapa. A když by ten uživatel teda vstoupil do té platformy, našel by tam vyhledávací rozhraní, do kterého by v tom systému, při tom modelování by zadal všechny ty důležité parametry toho materiálu, vlastně jaká je to kategorie, typ, lokalita, jaké množství hledá a vlastně vyjel by body na mapě, které by reprezentovaly ty místa, kde ten materiál vzniká. Pokud by klikl na ten určitý materiál, vyjela by karta materiálu, která by specifikovala další informace o tom odpadu nebo druhotné surovině, včetně i jeho kvality nebo současné metody nakládání a doporučené metody nakládání z hlediska snížení dopadu na životní prostředí. A potom, kdyby zadal specifika toho scénáře nakládání, scénáře dopravy, tak by se dostal vlastně do rozhraní výsledků, kde by dostal specifické výsledky těch dopadů na životní prostředí nebo i ceny v jednotlivých těch fázích toho nakládání. A samozřejmě by byly graficky znázorněny. Tak a teď, když jsem vám ukázal, jak bychom chtěli, aby to fungovalo, tak ještě bych rád řekl, co se nám povedlo do téhle doby provést. Tak to uživatelské rozhraní už jsem vám ukázal. Pak zároveň bylo potřeba, nebo jsme nastavili a počítali testovací data pro první provoz té platformy. Vytvořili jsme první verzi platformy vlastně v GISovské vrstvě a také se vytvořil ten model dopravy, o čemž budu ještě teď mluvit trošku. Takže ty první provozní data, testovací data, zaměřili jsme se na vedlejší energetické produkty a stavební a demoliční odpady. Pro ně jsme potřebovali dva typy informací, to znamená, kde se produkují na území České republiky, což nám zprostředkovali kolegové z ceny v podobě GIS vrstvy. A v druhé řadě bylo potřeba zjistit vlastně ty environmentální dopady těch různých scénářů toho využití. To znamená, že v LCA jsem modeloval metodu využití, recyklace, skládkování nebo zásypu těchto materiálů, samozřejmě včetně dopravy, a proto, abych zjistil environmental footprint, což je indikátor popisující ten dopad na to životní prostředí. Tak v téhle tabulce ukazuju vlastně ten environmental footprint těch různých scénářů. Nejsou tak důležité ty výsledky, jak možná bych jenom řekl, že třeba u té recyklace nebo využití, tak se neposuzoval ani tak dopad jako přínos toho využití toho materiálu, který by byl posuzován, tak jako náhrada nějaké přírodní suroviny, kterou vlastně ten odpad nahrazuje. Takže například popílek, který v nějakém množství nahradí portlandský cement, tak dochází jako kdyby k substituci tohohle materiálu a tudíž není nutné ho vyrobit, což je přínos vlastně toho odpadu. No a tyhle čísla nám sloužily jako vstup, vlastně vstupní hodnoty do té platformy pro každý scénář. Tak, jak jsem říkal, vytvořili jsme první verzi té platformy v ArcGIS online softwaru. Využíváme dva hlavní moduly. První je MapViewer modul pro ty mapové vrstvy, druhý je Experience Builder pro uživatelské rozhraní. Do tohohle ArcGIS online jsme vložili CSV data od Cenie a vlastně v současné době jsou jak máme ty data, tak jsou specifikované na jednotlivé ORP kvůli nějaké ochraně dat těch průmyslových subjektů. A ještě nutno říct, že vlastně
tak, jak ten Experience Builder je nastavený, tak má určité limity a v současné době jsme na tyhle limity narazili a tudíž, abychom se dostali dál do té vize, kterou chceme, tak bude potřeba ještě další doprogramování té platformy. Tak a ještě nakonec bych řekl ten model dopravy, který byl vytvořen teda v kolegy z VUT Brno. Tento model dopravy teda propojuje ty jednotlivé subjekty na úrovni ORP a vypočítává tu nejlepší možnou cestu pro transport materiálu a v současné době a samozřejmě vypočítává vzdálenost a také obsahuje ekonomický model, který vypočítává vlastně cenu té dopravy. V současné době operuje pro 5 základních typů vozidel a vypočítává se ta cena vlastně na základě dopravované váhy, sypné hmotnosti, ceny paliva, mest a tak dále. Tak a nakonec ještě bych zmínil, jaké jsou ty další kroky v našem projektu. Jak jsem řekl, tak byl vytvořen ten model dopravy. Následně ho bude potřeba implementovat do toho ArcGIS Online, tak, aby fungoval vlastně v té naší mapové vrstvě. Jak jsem také řekl, tak ten Experience Builder je limitovaný v současné době, tak bude potřeba dalšího doprogramování, abychom se dostali do té vize, kterou jsem vám ukazoval v tom uživatelském rozhraní. A také bude potřeba dokončit sběr dat pro vybraná průmyslová odvětví, tak abychom vlastně naplnili tu platformu a nakonec vlastně bychom chtěli testovat všechny ty funkcionality té platformy, jestli fungují tak, jak mají. Takže ještě je před námi nějaká práce, nicméně věřím, že se přibližujeme a věřím, že až ta platforma bude online a funkční, tak bude fungovat jako takový pohon pro průmyslovou symbiozu v České republice s nižším množstvím produkovaného odpadu a s nižšími environmentálními dopady. Děkuji, to je za mě všechno. Děkujeme. Velmi zajímavé. Přiznám se, že mě zaujalo, jak kalkulujete i s tím profitem. Protože to je určitě jako parametr, který biznisové firmy, jaksi na který kladou pochopitelně důraz. Tak máme teďko prostor pro otázky. Takže nebyl problém s napasováním jednotlivých komodit na katalog odpadů, na kterém jsou data o odpadech z Cenia založeny? No samozřejmě, abychom to udělali, tak muselo dojít určitým zjednodušením. Samozřejmě v katalogu odpadů je třeba víc druhů popílku, který jsme museli dát do souhrnného názvu jako popílky, jakožto vedlejší energetické produkty. Nějaká zjednodušení tam byly. My jsme to zatím dělali teda jenom pro dvě průmyslové odvětví. S větším problémem jsem se nesetkal. Uvidíme, jak to bude u jiných průmyslových odvětví. Děkujeme. A ještě máme prostor pro další otázku. Uvažujete při scénáři nakládání o využití nejlepších dostupných technologií BAT? V současné době, tak jak to máme, neuvažujeme, že bychom se přímo dívali tak, jak jsou ty BAT popsány. Uvažujeme nejtradičnější typy nakládání s tím materiálem. Samozřejmě do budoucnosti, protože i kolegové u nás na VŠHT pracují na projektu, který se týká BAT, tak bychom chtěli tyhle technologie implementovat do té platformy, abychom opravdu mohli přidat i environmentální dopad a cenu těmto technologiím. Tak moc děkujeme. Děkuju vám.